Tak. Je tady pan Odvárka, je v plný síle, to je dobře. To nás těší, tak se tady podíváme. Tohle je dobrá směrovka, rozkoš, podloubí WC. Všechno pohromadě. Počúrané džíny za téměř 20 000 korun jsou hitem. Po počátečních rozpadcích si je lidé zamilovali a vykoupili. Chápete to? To vypadá, že jste se pomočili a je to módní hit. No tuhle módu jsem schopný dělat několikrát denně. Nejnebezpečnější země a města Evropy. Česko dopadlo velmi dobře, nejhůř na tom Brno. To je jako... To je pořád dokola. Tohle je taky dobrý. Nenoste nám hady na pohotovost, vyzývají australští lékaři uštknuté pacienty. Oni přinesou toho hada. Tenhle se uštknul. A je ten hryzne hned toho doktora. Žena v nejlepších letech, 93 let, vitální, hledá muže s autem a volat dopoledne, odpoledne už spím. Dobrý, ne? A je tady na ní telefon a jí brnknu zítra. Žena si dělala selfie s medvědem, jsme u toho, ten jí pokousal. Myslela jsem, že se chce kamarádit, řekla. No o tom to je, kamarádit se chce muž. A na Slovensku se podívejte, tam už napadají chudáky Slováky, protože medvědi se přemnožili. Mužů ubejvá. Tak, to by bylo všechno.